Bitva u Narvy. Největší poučení pro Petra Velikého. Švédská území na východním a jižním pobřeží Baltického moře nedávala panovníkům sousedních zemí spát. Na konci 17. století se proto Dánsko, Polsko a Rusko rozhodli udělat z pokusy Švédů učinit z Baltského moře švédský rybník rázný konec. Koncem 17. století se nejprve vyostřily dánsko-švédské vztahy. Švédská strana zareagovala tím, že se pokusila o izolaci Dánska. Zároveň se domlouvala na spojenectví s Francií, Anglií, Holandskem i s některými německými knížaty. Jenom takhle si Švédsko mohlo uchovat status pobaltské velmoci. Také Dánsko usilovně začalo hledat spojence, kteří by byli ochotni nést kůži na trh a bojovat proti Švédsku. Našlo je v Polsku a především v Rusku. Společným cílem nových spojenců nebylo nic menšího než rozbít moc Švédska v prostoru Baltského moře a získat jeho území. Dnešní video bych rád věnoval Akuenovi, mému patronu a členovi, který o něj požádal. Pokud chcete i vy mít vlastní video na požádání, tak se staňte patronem nebo členem patřičné úrovně a prostě mi napište, o čem byste chtěli vidět další video. Samozřejmě se můžete koukat všichni a děkuji všem ostatním patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, ale Akuene, tohle video je speciálně pro tebe, protože jsi o něj řekl. Jo, a samozřejmě můžete sledovat moje sociální sítě a pokud se vám bude video líbit, dejte tam like a poděkujte Akuenovi, že ho pro vás vyžádal. Teď už se jdeme podívat, jak dopadla bitva u Narvy. Ruský imperátor Petr I. během své cesty po Evropě pochopil, že Rusko na civilizovaný evropský kontinent nahlédne jen v případě ovládnutí Baltského nebo Černého moře. Ale panovníci evropských států neměli chuť na nové křižácké tažení proti Turecké říši neboli Osmanské říši, která tehdy ovládala celé Černé moře. Sami měli tehdy Evropané dost svých starostí a ještě víc byli zaměstnáni bojem proti sobě samému. Rusku tak nezbylo, než se do Evropy prokousat samo a jinak. Porážkou Švédska a ovládnutím Baltu. V roce 1697 nastoupil mladý král Karel XII. Na švédský trůn. Teď je to správná chvíle, řekli si ruský car Petr I., saský kurfiřt a polský král August II. A dánský král Bedřich IV. Ten holobrádek přece nemůže být proti nám důstojným soupeřem. Spojenci se ale brzy nestačili divit. Velká severní válka. Zprávy o vyhlášení nepřátelství mladého švédského krále rozladili, ale jen na chvíli. Rozhodl se, že vyřídí jednoho po druhém a prohlásil, naši spravedlivou válku neskončím dřív, než úplným vítězstvím nad nepřítelem. Jsem si jist, že Bůh stojí na straně Švédska. Když 13. dubna roku 1700 švédský král Karel XII. Opouštěl Švédsko a vyplouval do Dánska, nikomu tehdy nepřišlo na mysl, že už by se do královského Stockholmu nikdy nevrátil. Tehdy Švédové spojili své síly s anglickým loďstvem krále Viléma III. A se svými nizozemskými spojenci a provedli vylodění 15 000 vojáků v Dánsku. Kodaň byla obklíčena během několika dní a dánský král se musel vzdát do rukou Karla XII. Druhý spojenec Ruska, polský král August II., vtáhl se svým vojskem do Livonska. Tam si ale vylámal zuby při pokusu dobít silně opevněné pevnosti Rigi ovládané Švédy. Tažení ruské armády začalo obléháním Narvy, další mohutně opevněné pevnosti na severu. Když o tom přišly první zprávy, Karel XII. Rychle podepsal v Travendalu mírovou dohodu s Dánskem a během měsíce října přesunul několika set kilometrovým sprintem svoji armádu napříč Baltským mořem ke Narvě. Bitva u Narvy. 13. listopadu 1700 se Karel XII. Se svojí armádou vylodil na nedalekém pobřeží a bez váhání se vydal s 10 500 muži na pochod k opevněné Narvě. V opevněných pozicích na švédskou armádu čekalo 40 000 ruských vojáků. Když se Karel XII. 20. listopadu 1700 nečekaně objevil před Narvou,
Rusové pevnost obléhali už více než 2 měsíce. Město a pevnost Narva se nachází u stejnojmenné řeky v posledním ohybu před ústím do Baltského moře. Jelikož pravý břeh byl tehdy chráněn hradbami, tak se rozhodl ruský car rozbít tábor na západě. Ruská armáda obsadila oba břehy řeky Narvy a obklíčila pevnost dlouhým táhlým obloukem. Postavení ruské armády nemohlo být v tu chvíli horší. Jediná ústupová linie, kterou Rusové měli, vedla přes jediný, docela chatrný most. V noci z 19. na 20. listopadu švédský průzkum zmapoval ruské pozice. Druhý den ráno dorazil král se svými vojáky a obsadil kopce u Hermansbergu. Upřeně pozoroval ruský tábor a zvažoval silná a slabá místa nepřátelského postavení. Nějakou dobu se mu zdálo, že je šílenství začít boj s téměř 4násobnou přesilou, ale odváženému štěstí přeje. Karel upustil od klasického lineárního postavení a rozdělil švédskou armádu na 2 úderné skupiny s jízdou na křídlech. Obě švédské kolony podporované dělostřelectvem měly jediný úkol. Prorazit ruské linie na obou stranách opevněného tábora. Jízda na křídlech byla určena k podpoře pěchoty a zabránění přesunu ruských posil z křídel do středu ruské linie. Švédská jízdní záloha měla dokonat díl zkázy a zabránit úniku ruských vojáků na sever. Kromě bezesporu geniálního plánu bitvy, Karel navíc spoléhal na velkou švédskou palebnou převahu. Jeho vojáci šli do bitvy totiž vyzbrojeni z brusu novými křesadlovými puškami, zatímco ruští vojáci museli vystačit s archaickými mušketami, z nichž některé pamatovali ještě 30letou válku. A cože dělal před bitvou ruský protivník? Taktika spálené země a příchod krušné zimy ukolíbali Petra I. v tom, že Švédové nebudou během zimy schopni zaútočit a pokud vůbec přijdou, budou ji muset strávit ve svých táborech. Po prvních zprávách o tom, že se Švédové skutečně vylodili a táhnou na Narvu, Petr I. propadl panice a odjel zpátky do Ruska, konkrétně do Novgorodu, aby se setkal s vévodou Augustem. Ruskou armádu navíc svěřil generálu Vejdemu, veliteli, který nerozuměl a neuměl ani slovo rusky. V Novgorodu pak Petr I. shromáždil docela masivní posily, hned se otočil a uháněl zpátky k Narvě, aby tamním vojákům pomohl, ovšem už včas nedošel. Ve 2 hodiny odpoledne se švédské kolony dávají do pohybu. V čele pochodují granátníci, za nimi prapory mušketýrů. K dovršení všeho začala sněhová bouře. Bílá tma úplně zakryla výhled ruských hlídek. Postup švédských vojáků k ruským pozicím tak zůstal do poslední chvíle nepozorován. Obránci tak spatřili Švédy až pár desítek metrů před ruským opevněním a to už bylo pozdě. Zazněla sice salva z ruských mušket, ale zdálo se, že se docela minula účinkem. Švédové bleskově obešli opevněné body ruské obrany a prorazili obranou linii na několika místech. Tehdy nastala kritická fáze bitvy. Většině ruských vojáků nepřicházely žádné posily a dokonce ani rozkazy, a tak se demoralizovaná ruská armáda dala na útěk. V tom ale došlo ke další katastrofě. Ten jediný zmíněný most, po kterém se hnala ruská armáda, se prolomil. Pravé ruské křídlo se zcela zhroutilo. Jedno opevnění za druhým se postupně vzdávalo vojákům ve žlutomodrých uniformách. V centru linie se ruská postavení ještě pár hodin držela. Dělostřelecké bašty odolávaly útokům pěchoty i jízdy. Okolo nich se za barikádami bránili Rusové do pověstného posledního náboje. Pak došlo na bodáky. Baterie ale postupně zmekly jedna po druhé. Obránci byli vybiti nebo na útěku a střed bitevního pole definitivně ovládli Švédové. V 8 hodin večer bojovalo tak už jenom ruské levé křídlo. 2 linie Rusů odolávaly úspěšně po celé hodiny zuřivým pokusům Švédů o průlom. Po 12 hodinách bitvy ve 2 hodiny ráno nastal ale konec. Generál Vigden nabídl Karlovi 12. kapitulaci armády. Vítězství Karla 12. bylo totální.
Jenom při ústupu přes řeku Rusové ztratili 10 000 mužů, kteří byli buď pobiti, nebo se utopili v řece, když se most zhroutil. Další tisíce vojáků padly do zajetí, včetně vyšších i nižších důstojníků, naprostá většina důstojnického sboru tehdejší armády. Kromě toho Rusové přišli prakticky o všechna děla. 10 000 pušek, zásoby střeliva a trén, a kromě zbraní Švédové ukořistili též 20 korouhví a 150 praporců. Ruských zajatců bylo tak mnoho, že ještě v noci nechal znepokojený Garel tajně vystavět přes řeku nový most, aby měli Rusové v noci kudy utéct. Většina švédských vojáků se totiž po vítězné bitvě spěla do němoty a zajatce neměl kdo hlídat. Po Narvě Karel XII. Usoudil, že Rusko je vyřízeno, a vytáhl proti třetímu a poslednímu nepříteli – Polsku. Zde se Švédové zasekli na dlouhých 6 let, než konečně zvítězili a dosadili na polský trůn loutku Stanislava Leščinského. Rusové si v těchto časech ovšem lízali rány, modernizovali a posilovali armádu, na kterou některé roky šlo až 90% všech státních výdajů. A brzy se mělo začít schylovat k obratu. Obratu, jehož symbolem je bitva u Poltavy. To je však zase trochu jiný příběh. Dámy a pánové, Akuene, kterému bylo věnováno tohle video speciálně, doufám, že se vám příběh bitvy u Narvy líbil a že jste se dozvěděli opět něco nového. Že se vám líbilo tohle podání. Pokud ano, zanechte tady like a sdílejte tohle video a pomozte tomuto kanálu růst. Samozřejmě můžete sledovat i mé další sociální sítě nebo mě odměnit donatem a jinou libovolnou finanční částkou. Čím vyšší, tím lepší. Mám teďka dost solidní finanční problémy, takže jo, bodne to. A tím nechci žebrat, jenom říkám, že jestli někdy byla ta chvíle, tak teď. Každopádně i tak, pokud nic nepřispějete, jenom nasdílíte a jenom olajkujete a jenom se vám tohle video líbilo, i tak mi ohromně pomůžete, pokud ne finančně, tak minimálně psychicky a mentálně, abych to všechno zvládl a mohl tak nějak pokračovat dál. Uvidíme se zase příště, já se omlouvám za tento depresivní konec, ale potřeboval jsem to asi trochu sdělit, i když to možná zní jako lehce vydírání, že jo? Sakra. No, každopádně mějte se krásně a prosím, žádejte o další videa. Čau.